čínského výrobce všem zaměstnancům na jejich pracovních i osobních mobilních zařízeních. Aplikaci TikTok mají zakázány také zaměstnanci amerického senátu nebo kanadských a indických státních institucí. Mám profil na TikToku, ale od začátku jsme se domluvili se svým týmem, že ho nikdo nebude používat na našich služebních telefonech. Používáme ho pouze na jednom zařízení, které je bezpečnostně ošetřeno tak, aby nikdo z něho nemohl stahovat data. Na druhou stranu musíme říct, že TikTok je nejrychleji rostoucí síť. Proto pokud chceme bojovat proti dezinformacím, musíme tam mít svůj profil a musíme tam zkoušet dávat i informace, které třeba můžou výrazným způsobem pomoci mladým lidem zorientovat se v tomto nebezpečném prostředí.